Vítám vás u videa. Dnes se budeme zabývat novýma tramvajíma tratěma u muzea. Jsou dvě varianty. Jedna povede přes Sherwood kolem hlavního nádraží a druhá z horní části Václavského náměstí směrem dolů. A já se ptám mých kolegů, jsou tyto tratě užitečné a jsou bez potřeba? Určitě jsou potřeba obě trasy. Hlavně ta na Václavák. U trati kolem Hlaváku jsem pro vedení Vrchlického sady přímo před vchod do nádraží. Souhlasím s oběma návrhy. Pomůže to dnešní přetížené síti, získáme nové objízdné trasy a věřím, že využití si obě tratě také najdou. Navíc se zbavíme té prapodivné cesty od hlavního nádraží k tramvaji a nebudeme se muset proplatat davy, když budeme chtít překonat Václavské náměstí. Tramvaj v centru ano. Kolem hlavního nádraží je to sice pěkný, ale hlavní je ten Václavák. Je potřeba mít nějakou alternativní trasu k Věční ulici, protože ve chvíli, kdy se v Věční ulici něco stane, tak začne kolebovat kompletně celá tramvajová doprava. Proč tam jezdí hrozně tramvají a nemají kudy to objíždět? Určitě oboje. Jsem totiž pro jakékoliv rozšiřování pražské tramvajové sítě. Ani nevím, kterou z těchto dvou bych preferoval. Ale každopádně si myslím, že obě jsou potřeba při případných mimořádnostech či výlukách. No jasně, že je potřeba takováhle trať. Centrum je ucpaný, trať na Ječný potřebuje nějakou náhradu, takže obě tyhle ty dvě tratě si myslím, že jsou nejdůležitější vlastně tratě, které v Praze teďka chceme postavit. Tramvaj všude. V případě uzavírek, které by tam mohly nastat, by pak bylo mnohem jednodušší dělat objízdné trasy pro tramvaje a doprava by se v centru vůbec nespomalila. Já podporuji obě dvě varianty. Jediný problém vidím v Sherwoodu, kde by opozice Prahy mohla namítat bezpečnost pro chodce. Já bych to vyřešil třeba tím, že bych postavil celou tramvajovou trať pro tramvaje a podélně bych potom postavil jenom pěší zónu. Celý problém by byl vyřešen.